Tyhle, ten jebák je vidět víc ještě. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, nečekaně o víkendu. Dneska to je zase o hrách, poslední video jsem měl jeden let's play, takže nevím, jestli to bude pro všechny, možná pro někoho novýho. Týká se to BlizzConu, co teďka proběh, včera byla opening ceremony, dneska to ještě asi nějak běží. A řekneme si k tomu nějaký moje dojmy a to, jak ta dnešní herní komunita, jak to jsou takový uplakánci. No, tak uvidíte, jdeme na to. Tak, myslel jsem, že to natočím doma a ne furt z auta, ale nakonec potřebuji odvíct odpadky, mám to tam plný kufr a nakoupit něco, takže z auta aspoň nebude tolik vidět, to je jebák, co jsem mi udělal, protože koukám takhle dopředu. No to je jedno. Jelikož jsem hodně zvolil název tohoto videa, tak se tady možná ukáže někdo novej, pokud jo, tak se mrkněte na moje další videa. Pokud vás to zajímá, dejte odběr, o těch hrách netočím ale tolik, no, tak ale o jiných zajímavých věcech. No to ale jedno, jdem už k věci. Včera jsem dost jakoby náhodou chytl opening ceremony na BlizzConu. BlizzCon 2018, to je kon, který dělá Blizzard každý rok, kde odhalují spoustu nových věcí. A já jsem to tak nějak jako nesledoval, jako že by se to mělo dít, ale prostě jsem to chytl, tak jsem pak koukal. A se mnou to je totiž tak, že ten Blizzard je takový můj love brand, co se týče gamingu. Fakt tu firmu mám rád a mám hlavně rád ty jejich hry a hrál jsem vesměs skoro všechny. No skoro všechny, nehrál jsem WoWko, Hearthstone. A ještě něco, no, to je možná všechno. Ale i dřív Lost Vikings, na tohle všechno. A prostě obdivuji Blizzard za to, jakým způsobem k tomu přistupují. Jak pracují třeba s komunitou, k tomu se ještě dostaneme. Ale jak fakt jsou dedikovaný té kvalitě těch her a tomu, že gameplay first a tak říkají. Jo, že ty hry jsou vždycky optimalizované, když vyjdou, nezabugovaný a tak, že fakt si jako na tom dávají záležet. A i se mi líbí, jak jsou inovativní, co se týče teďka Overwatch, že jo, ty její střílečky, která prostě zase proměnila ten žánr, který už je nějakým způsobem už hodně starý a tradiční. Ale to samý Heroes of the Storm, což je hra, kterou teďka hraju od nich. Která prostě, mně se líbí, jak zatím je vidět ten agilní vývoj, který na to vrhají. A jakým způsobem zase přetvořil ten žánr té moby a tak, takže za mě Blizzard super. Jo. Ale zřejmě nejsem tak jakoby tak hardcore fanoušek jako ostatní, protože z toho BlizzConu je ta komunita Blizzardí taková hodně jako smutná, asi se zdá. Ale to si ještě taky zase k tomu něco řekám, ke konci potom. Jo, ale... Jo, že prostě já si tolik nestěžuju, ale hodně ostatní si stěžujou. Tak střih, abych zaparkoval. Už se dostaneme teď k tomu konkrétně BlizzConu, tam samozřejmě oznámili nové věci ke všem těm hrám. Ale celkově to bylo ne asi tak bombasticky jako jiný roky a z toho jsou všichni strašně smutný. No. Jak jsem říkal, já sleduju hlavně Heroes of the Storm, ale chci zmínit, dal jsem to do titulku asi, hlavně se pobavit o Diablo Immortal, potom na konci ještě to bude jedno takový mikrotéma. Takže prolítnu trochu ty hry, co tam proběhly, co oznámili novýho, něco k tomu asi řeknu. To jsem teďka prolítl Reddit a tak, těch komunit a něco si nastudoval. U StarCraftu, StarCraft je už údajně v takovým jako maintenance módu, že se prostě jenom udržujou, balancují se fixy nějaký a přidávají se občas nějaký ty co-op komandři a to, jak to nehraju už teďka, hlavně ten single player, hrával jsem multiplayer docela dost, tak už to pořádně nesleduju, ale tam už jakoby nový věci se nechystají, nikdo ani nečeká, tak je to jen taková udržba. Overwatch, to je prostě teďka jejich jakoby top 1 hra samozřejmě, takže tam jakoby ten vývoj taky jde dopředu, ale už to je prostě 3 roky stará hra, takže už to jako nemůže být zase tak jakoby bombastický a vzrušující, jako když to bylo na začátku, to bylo úplně před těma 3 rokama, když to vydali prostě a celkově kolem, ten hype kolem toho probíhal, tak to bylo úplně jakoby mega, jo. To jsem se taky na to naskočil, hned jsem skočil na ten Reddit, který vznikl ten den vlastně, kdy to oznámili a hodně brzo překonal prostě nějakých 1 000 000 subscriberů, nebo já několik, když tam mají teďka, nedávno jsem se zase odhlašoval, protože jsem to hrál dobu Overwatch, ale pak jsem přestal, protože ty střílečky prostě nejsem v nich tak dobrý, aby mě to bavilo proti těm jiným dobrým hráčům, takže to tolik nehraju. Takže tam oznámili, že tam je nový hrdina, zase nový cinematic, jakoby nový video s takovou ženskou, jako jo, proč ne. Další hra, co nehraju, je Hearthstone, ta karetní její hra. Ta viditelně je hodně taky populární, tam se mi líbí, jak jsem
jak jsem jakoby se kolem toho ochomitál, že se to chytlo takovej svůj jakoby až trochu komediální jakoby styl, jakým způsobem tam probíhá jakoby ten příběh, ale jak to je prezentovaný. Teďka nově tam zase nějaký nový datadisk, ale zase ten her stovne jenom o těch datadiskách, takže nic jakoby objevného, takže prostě pár nových karet a pěkný video v tom komiksovém stylu, to se mi líbilo. Poslední věc, co jsem si tady napsal, to je mimo, že jsem na to zapomněl, World of Warcraft, jo. To jsem naštěstí taky nikdy nehrál, abych tam spálil spoustu času. A to je možná první ta hra, kde už jakoby se projevuje to naštvání komunity, protože ve World of Warcraft oznámili, že udělají nějaký World of Warcraft Classic, jakoby návrat úplně k základům, k té první verzi nějaký World of Warcraft, nevím pořádně, co to znamená, nějakému prvním těm patchům, který byly na začátku prostě ta první verze hry. Že to bude jakoby nová jako vedlejší hra, takže ty lidi, co mají ten subscription koupený na World of Warcraft, budou moc hrát i tohleto. A pak jenom, že tam je zase jakoby nějaký nový jakoby datadisk, nebo nějaký nový příběh se posouvá dál, zase boj proti Sylvanas a tak. Ale celkově prostě ten World of Warcraft je teďka ve stavu, kdy to je zabukovaný, kdy prostě poslední datadisk nebyl úplně dotažený, což je na Blizzardí, je standardy docela průšvih. A takže spíš se čekalo, nebo ta komunita čeká prostě na nějaký změny v tomhletom duchu a prostě novej nějaký jakoby posun v tom příběhu, když se to protáčí dokola a recykluje, není moc zrušující a World of Warcraft Classic jako super, ale jakoby ty hráči by chtěli zlepšit tu aktuální hru. Pokud Vovko hrajete, tak mi třeba k tomu něco napište. Tak, pak zbývají tři další hry, ty chci rozebrat trošku víc. Což je Warcraft, Diablo a Heroes of the Storm, ale teď si skočím nakoupit a doděláme to potom. Takže možná pak bude už trošku víc tma, no to je jedno. Tak jo, pokračujeme. Takže ty tři hry, jak jsem říkal, začnu tím Warcraftem, protože se vlastně oznámil Warcraft Remastered, teda Reforged, tomu říkají, což je něco, co udělali se Starcraftem původním, že ho remasterovali do nový grafiky, do 4K, nevím, jestli by to ten StarCraft, to Full HD možná, ten Warcraft má být do 4K rozlišení, to znamená remodelovali všechny ty jednotky, všechny mapy se předělají, jakoby ty prvky na mapě, i se předělal GUI celý, protože jak to je širokouhlý teďka, tak tam mají víc místa, tak předělali trošku celý to ovládání. A vypadá to jakoby super, ale zase, jo, ty fanoušci toho Warcraftu asi nejsou úplně nadšený, protože se hodně dlouho spekuluje o Warcraftu 4, že se dělá, nebo že se má dělat, někdo říká, že ne, někdo zase říká, že jo, jo, že prostě se vyvíjí nějaký nový RTSko, takže všichni spekulují o Warcraftu, protože Starcraft, ten je takový uzavřený, ty s tím Starcraftem dvojkou, tam asi nic nevíme, tak nebude, možná až za dobu, někdy dávno, takže teďka je na řadě spíš ten Warcraft, ale nic takového neoznámili a je tady ten remastered Warcraftu. Tam mě zaujalo to, že ono to je trochu vidět i u toho remasterovaného Starcraftu, že vlastně oni mění jenom tu grafiku, jakoby ty modely, a ale ten engine samotný zůstává. Takže je to vidět dobře na těch třeba animacích, jo, že sice ty postavy mají nový model, podrobnější textury a tak, ale prostě ta animace těch soubojů a to, jak se pohybují, tak je prostě furt stejně prekaná jako z té dřívější doby. Jo. Takže se nedá čekat, že to bude prostě nová hra, která vypadá úplně nově, ale že prostě je to jenom trochu vylepšený a nejdůležitější bude ta změna to, že to je na širokouhlý a to ovládání je jakoby přehlednější. Každopádně s tím Warcraftem 3 to je zajímavý v tom, protože ten vlastně jakoby v myslích těch hráčů podle mě ještě tolik neumřel, protože potom, co Starcraft 2 tak jako se úplně nepodařil, nebo teďka už tolik nefrčí, jako Starcraft 1 vždycky frčel, proto ta remasterovaná verze byla takový pak hype, protože ten Starcraft 2 nikdy nedostal tomu, co si tak lidi očekávali. Ale tam Warcraft 3 tím, jak tohle moc nevyšlo, tak vlastně se na něj dost vzpomínalo, protože s tím Warcraftem 3 hodně se rozjelo právě to soutěžení v tom, nebo ten kompetitivní mod, jsem chtěl říct. Jo, známe hodně Graby, hráč, který prostě, ten z Kanady? No, který byl v tom hodně dobrý a známý, vlastně kultovní hráč. Ale hlavně ta západní scéna tam docela dobře na tom fungovala, takže se mají k čemu vracet a uvidíme, jestli to oživí nějaký zájem o tuhle hru. Já to stejně nějak hloubic nebudu sledovat, ale uvidíme, jakoby, co se mi dostane pod radar, protože se kolem toho pohybu. Další věc, to je Heroes of the Storm, to Diablo se nechám nakonec. Heroes of the Storm je ta hra, co já hraju, takže tomu se věnuju hodně, to mě zajímá dost. A tamhle zase taky došlo prostě k takovému zklamání, se dá říct, protože to vypadá tím, že
tím, že ten hlavní šéf, Dustin Bowder se jmenuje, nebo jak se jmenuje, no, nevím, jestli to byl tenhle, ten vlastně z toho Hot týmu odešel asi na nějaký nový projekt, takže vlastně jsou tam teďka nějaký noví lidi. I ty Heroes of the Storm byly prezentovaný v tom úvodním ceremoniálu vlastně tím novým prezidentem Blizzardu, šéfem, který má znovu StarCraft a Heroes of the Storm. Tím pádem se dá z toho vydedukovat, že Heroes of the Storm stejně jako StarCraft je v nějakém maintenance modu pro ty stálý hráče, co to bude prostě fixovat a nějak ladit, ale že by tam byly nějaký revoluční změny. Asi se moc říct nedá, ale zároveň to, co se oznámilo, tak to jsou dost jakoby podstatné změny, ale údajně to bylo, já jsem neviděl ten další panel k tomu, takže to prej bylo takový jakoby zase odfáklý, no. Ale přidává se nový hrdina, Orfea, což je zajímavý tím, že to není to hrdina z jakýkoliv jiný Blizzardí hry, protože na tom je hoc postavený, že se tam dávají z těch různých her ty hrdinové z Diabla, z Warcraftu, ze Starcraftu. Lost Vikings tam jsou, spekuluje se o Black Thornovi, že přijde taky. A tak. A tohle je úplně nový hrdina, což je zajímavý v tom, že jakoby je ten tým sebejistější v tom, že chce víc jako budovat ten reálný svět toho vlastně toho Nexusu, to, kde se to celý odehrává. Ale zároveň mi se na té hrdince strašně líbí ta animace, která k tomu byla, jakoby ten cinematic, ten nebyl zase nějaký převratný, to je vždycky dobrý, ale mně se hlavně líbí ty animace, jakoby jak to vypadá v tom souboji, já vám to tady pouštím někde, jo, jak prostě jsou udělaný ty její jakoby stínový prostě útoky a tak a vypadá to strašně všechno efektně a rozhodně si chci zahrát, protože já hraju ty Assassiny, takže to vypadá jakoby dost dobře a jak má to uhejbání a tak a ty mechaniky zatím, co jsou, když jsem na to koukal podrobně, tak vypadají hodně chytlavě, tak to mě baví, ale hlavně co oznámili a z toho je jedinýho je ta komunita vlastně nadšená, je skin pro Leorika, což je ten Lich King je Arthas, jo. Což je skin, Janitor Leoric jako uklízeč, který existuje v té komunitě už strašně dlouho, protože když si dávno Blizzard udělal jakoby soutěž o to, aby ty lidi udělali nějaké svoje skiny. A tenhle ten skin to snad i vyhrál, jo, udělal to nějaký asi Korec, nebo vypadají ty znaky tak, takže asi jo. A prostě kdykoliv se děli nějaký updaty prostě v Heroes of the Storm, nebo se prostě někde něco objevilo, prostě se stál z toho úplnej mím, že prostě ta komunita furt chtěla tenhle ten skin, jo, že když se udělal rework nějakého jednoho hrdiny, nebo byly nějaký nový skiny, tak vždycky ne, my chceme Janitor Leorica. A teď to přišlo, i ta, jakoby, ta animace, s kterou to ukázali, je jakoby super. Takže z toho jsou ty lidi nadšený, takže to teď všichni budou hrát, ten Leoric se docela hraje. Já toho zrovna já nehraju, ale jakoby zajímá mě taky, protože už jsem viděl lidi, kteří za něj hráli dost slušně, že měli i na to, že to je vlastně Warrior nebo Bruiser, tak měl vlastně top damage prostě ze všech, jo. Že když se hraje dobře, tak to je fakt dobrý. A i ta jeho mechanika, že vlastně nikdy neumře, že když umře, tak pobíhá potom po té mapě, tak to je taky super. A zároveň oznámili právě dost podstatné změny v tom, jak ta hra se bude dál hrát. S Quick Matchem dělali nějaké změny, které vypadají dost dobře, protože to Quick Match se hraje nejvíc z těch modů, co tam jsou asi. Jo, že tam se furt lidi stěžují, že to dává dohromady špatný party. Zahybali prostě se systémem zkušeností, ale zahybali taky se systémem těch rolí, které tam jsou. Jo, že se lidi vždycky stěžovali, že tam byla role specialista, která spíš to byly vlastně všechno asasini a nikdo pořádně nevěděl, co to specialista znamená. Pak tam byl vždycky support, ale jsou nějaký hrdinové, jsou vyloženě healeři, někteří jsou víc support, protože nemají healing, ale jsou supportící, takže přesně tohle rozdělení tam udělali. Dali tam tanka, Bruisera místo Warriora, takže jsou víc takhle standardní a to zase vypadá jakoby dobře. A plus nějaký ještě další věci v těch herních mechanikách. A lidi zase na to nadávají, ty vole, jo, že prostě třeba ta změna s těma zkušenostma, že když zničíte pevnost, hlavně, že za to nedostanete zkušenosti, tak ten bizár to argumentuje tím, že chtějí jako zamezit tomu, aby tam docházelo k tomu snowball efektu, kdy prostě, když se vám daří pushovat, tak dokážete tu hru vyhrát strašně jakoby rychle, že už pak se strašně těžko vrací. Takže lidi to vidí na papíře a hned začnou nadávat, že to je špatně, že ta hra prostě umírá a tak, a přitom to ještě nikdy pořádně nehrál. A typicky, když se stalo, že někdo na něco nadával takhle, tak si na to ty lidi pak zvykli. A víceméně to jakoby chválej, jo. Když se vzpomíná na nějaký předchozí verze té hry, tak se spíš vzpomíná na nějaký broken hrdiny, které byly vydaný. Ale že by dřív byly nějaký mechaniky lepší než teď, to spíš na jednotlivých mapách. Ale celkově podle mě je to zase krok správným směrem, pokud to fixne ten quick match, tak jakoby super. Takže za mě jakoby dobrý, já jsem se soustředil hlavně na tuhle hru, protože to je v nějakém maintenance modu. Mě ani nevadí, protože já to nehraju nějak jakoby super hardcore, jenom o víkendu vždycky stihnu, teď tady točím video a budu ho stříhat, takže si kvůli tomu moc nezahraju, no ale co bych pro vás neudělal.
No a třetí věc je to Diablo, slavný. A to je to, kde prostě ta komunita byla úplně nejvíc salty, jakože fakt zklamaná, protože vlastně ohledně toho Diabla se zase spekuloval, co to bude, mluví se o tom, že by mohlo být i Diablo 4 nebo Diablo 2 remaster, to jsem si fakt myslel, že to bude, tyjo. Že by remasterovali Diablo 2, to kdyby udělali, tyhle, tak to bych začal zase hrát Diablo 2, protože Diablo 2 jsem napařil prostě stovky hodin ještě na kolejích. A tak no, takže sice single player jenom, ale prostě kdyby to remasterovali, tak bych si to určitě musel vyzkoušet a zapařit nějakou trapasinku nebo něco takového, kouzelnici a tak. Ale to neoznámili a místo toho oznámili mobilní verzi Diabla, jo, takže to, když to tam oznámili, tak to vypadalo ještě relativně bombasticky, ale potom, když si člověk pak četl ty reakce na to, nebo přímo i se tam jeden týpek, když tam byl nějaký ten panel diskuzní, tak se přímo zeptal, jestli to je Joe, který máte video s tím. Hey, just was wondering, is this an out of season April Fool's joke? No, it's a... Jo, že prostě tohle tu komunitu prostě fakt hodně zklamalo, protože čekali cokoliv, jo, nějaký třeba datadisk, novou postavu nebo něco, ale nic moc novýho tam není, nebo nevím, jestli co přidali dalšího, sorry, jo, to se ještě teda podívám, Diablo jsem tak nestudoval, já jsem koukal na ty jiné věci. Ale prostě tenhle ten Diablo Immortal se jmenuje ta mobilní hra, tak to celý prostě jakoby přebyla, zabila, tak. A všichni na to strašně nadávají, co? Už cítím moc dlouho, asi šetří mi to baterku. Tak na to prostě všichni strašně nadávají, že za prvý, kdo chce hrát mobilní hru, že to je typický tah Activision, že tam budou mikrotransakce, aby těžili prostě z těch hráčů peníze. A hlavně to nedělá přímo Blizzard, dělá to firma, jak se jmenuje, NetEase? No, to je jedno, ale je to nějaká čínská firma, co dělá mobilní hry a oni mají takovouhle hru, která prostě vypadá dost podobně, nebo respektive teďka lidi to říkají, že jenom přeskinovali tuhle tu hru a že z toho bude Diablo. A všichni jsou z toho prostě zklamaný, nebo všichni. To je, ještě se k tomu dostanu, to už je pak rozjedu asi. Tohle dořeknu ještě tady, když stojím. Jo, ale všichni jsou prostě předem z toho zase naštvaný, že to je jenom prostě reskin, že to je jenom má jakoby vytahat z lidí nějaký peníze a to je tak jakoby všechno. Ale zase, tu hru nikdo prostě nehrál ještě. Aha. Takže nemůžou vědět, jakoby i kdyby to byl reskin té hry, tak už na první pohled vidět, že to je trošku nějaký jiný. Ale zase to je Blizzard, který prostě dbá na tu kvalitu a na ten gameplay, tak si myslím, že jsou schopní si to pohlídat. Jo. Je to hodně o tom, jak jsou postaveny ty skilly, nebo ty mechaniky, jak jsou udělané, jaký tam bude třeba příběh zatím, jaký tam budou herní mody, má to i multiplayerový na mobilu, což je super. Já dlouho si chci zahrát nějakou multiplayerovou hru, takže bych to rád zkusil. Ale hlavně prostě zase vidět i třeba taková ta jakoby arogance toho západního publika, těch Američanů prostě na tom Redditu nebo tak. Že prostě jenom my jsme ty hráče Blizzard, co hrajou ty Blizzardí hry a podle nás to musí být. Ale prostě Blizzardí hry, prostě ty jsou strašně populární i na fázi, že jo, v Číně, v Koreji a tak. A tohle je něco, co zas může jít na tohleto publikum mířený. A z tohohle hlediska já ten Blizzard taky respektuju, protože to proto, aby dávali dobrý hry i nám, tak ať klidně vydávají prachy na tom asijském publiku, který třeba do toho budou víc, a díky tomu budou zas moc rozvíjet ty hry, které jsou víc jakoby pro nás. Jo. Ale stejně, tu hru nikdo nehrál ještě. Doteď je tam nějaký demo na tom BlizzConu, takže z toho budou ještě nějaký recenze, to se ještě pak podívám, jak to budou lidi hodnotit. Ale jakoby, za mě proč ne, jako za Diablo 2 remaster bych byl rád, ale jako ty vole, tak bude příští rok nebo za dva, jo. A to je to třetí, o čem chci mluvit, je ta prostě ta fňukaná komunita, no, ale to se rozjedem a řekneme si to po cestě. A už je dost má, no jo. Hele, ta fňukaná komunita, to je... Já jsem tak byl rád, když jsem koukal na to video s tou čínskou hrou, která jakoby má být reskinovaná na to Diablo, tak tam byly komentáře, jak lidi brečejí, že Blizzard prostě tímhle si zatlouk poslední hřebík do rakve, že Blizzard končí a tohle. A někdo tam odpověděl, ty vole, vy jste všichni tak ubrečený, ta herní komunita v tom roce 2018, že je fakt jako na facku, jako. Jak prostě furt toužejí ty hráči po něčem novým, bombastickým a tak a vůbec nerespektují to, že ty hry procházejí prostě nějakýma fázema, že i ty firmy procházejí nějakýma fázema. Nerespektují to, že ta firma má nějakou historii a i přesto dokáže udělat prostě takovou novou revoluční hru, jako je třeba Overwatch. A prostě jsou to, z mýho pohledu, to jsou prostě strašní uplakánci. A tak jo. A zrovna u toho Blizzardu, ty vole, když si vzpomenu na nějaký aféry, co mělo EA, nebo teď jak se rozpadla ta firma, co dělala Last of Us, nebo jak se jmenuje ta survival hra se zombíkama a tak prostě zlatý Blizzard proti tomuhle, jo. A jak jsem na začátku zmínil, že mám rád Blizzard, tak pracuje s komunitou, to je vidět hodně na tom Redditu.
že oni, já nevím, jak to je teda u jiných her, tolik to nesleduju, jo, ale oni opravdu té komunitě naslouchají, chodí prostě i na ten Reddit, včetně developerů a třeba grafiků a tak, když já si myslím, že to je promyšlená komunitní strategie, tak tam prostě chodí, baví se s těma lidma a reagují na to, co ty lidi chtějí. I třeba trochu se zpožděním, jo, dlouho jim to trvá, protože asi si to chtějí hodně ověřit, protože ta komunita, to je vždycky prostě, no to ještě se k tomu dostanu. Chtějí si to ověřit, prostě chtějí si na to nabrat nějaký data třeba, aby zjistili, jestli ta změna je jakoby je správná a tak. Jo, ale ta komunita prostě vždycky jsou strašně, prostě hnedka skočí na to, aby začali nadávat. Jsou prostě uplakaný, když nedostanou to, co chtějí, tak prostě už chtějí dělat zase revoluce a tak, no. Jo, ale přitom to je právě problém těch herních komunit, že jsou strašně jakoby citliví takhle, jo. Že cokoliv, jakákoliv se tam objeví stížnost, tak se z toho stane skoro mím, všichni to začnou upoutovat a je to strašně nahlas slyšet. Ale je slyšet prostě tohle ta hlasitá ta minorita, že? Ale pak tam je spousta těch lidí, podle mě většina, kteří jsou víc casual a jako jsou rádi za cokoliv, co přijde, rádi hrajou ty své hry, jdou si zahrát ty hrou se jako proti počítači nebo quick match a neřeší prostě hardcore to, jak by ta hra měla vypadat a tak. Ale ty tam v té komunitě nejsou slyšet a takhle přesně ty komunity fungujou, že cokoliv se tam děje špatného, tak to prostě strašně zarezonuje. A ta firma pak s tím musí nějak jako nakládat, jo. A oni určitě tu komunitu chtějí respektovat. Ale zase vidějí, že ta komunita si třeba stěžuje, že nějaký hrdina je přesílený, ale oni se podívají do svých statistik, protože mají dokonalé statistiky o těch svých hrách. A vidějí, že ten hrdina přesílený není. Akorát prostě v nějaký nice, v nějaký skupině nebo v nějakým levelu, v nějaký lize, ten hrdina je strašně silný po vydání. Nebo strašně silný, někdo za něj umí hrát, nebo lidi mají prostě blbě na to narazej, tak začnou takhle fňukat a ty lidi, kteří s tím souhlasí, to upvotujou, ty ostatní s tím třeba nesouhlasí, ale nebudou to downloadovat, nebudou to moc komentovat. A když to okomentujou, že jakoby, že jim pro ně to je v pohodě, tak to z lidí stejně jakoby pošlou dolů zase na tom Redditu. Jo, takže prostě je pak strašně slyšet tenhle jeden názor, který vůbec ale neodpovídá o tomu, jestli to je reálný nebo ne. To i ten týpek, co šel na tom panelu, říct, jestli to Diablo mobil, jestli to je joke nebo ne. Tak to prostě je taky jakoby určitá skupina lidí si to myslí, ale ne zdaleka všichni, jo. A mě strašně štve, jak jsou ty lidi a ty hráči, jak jsou prostě takhle nevděční, jo. Jak to prostě jakoby nerespektují. Jako zase bacha, já chápu, že třeba to Vovko, když je v nějakém špatném stavu, tak by bylo fajn, kdyby se to prostě spravilo. A i ty hrou se tak dlouhodobě taky tam mají jakoby chyby, které si lidi stěžují a jsou jakoby oprávněný, jo. Ale má to být prostě nějak, jakoby, ne, chci říct, uctivě, s pokorou nějakou a prostě nějak konstruktivně. A ne prostě ubrčený děcka, má to být třeba s nadsázkou, ať tam prostě kolují o tom mýmy, to je úplně v pohodě. Ale prostě tohle upřímná, jakoby, nasranost až, jo, jak úplně zklamání, že prostě Blizzard takhle sehal, že prostě Blizzard končí, že prostě rip Blizzard, že prostě úplně už to podělali, jak nejvíc to jde, jo, úplně totální průšvih. Tak to je fakt, jako, to je hodně smutný, ne? A přitom ten BlizzCon, i když nebyl zas tak bombastický, jak třeba minulý rok, předminulý rok, tak prostě zas dodali něco novýho. Teď je to každý rok, ty vole, a udělat jakoby každý rok mít něco super, to prostě nejde, jo. Ale tohle si ty lidi neuvědomí. Jo. Tak jo, tak to je všechno. Myslel jsem, že to bude krátký video, už to je zas dlouhý jak blázen. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi komentář, vy co to řešíte, a i vy co to neřešíte třeba. Co si o tom BlizzConu myslíte, co vás třeba překvapilo příjemně, co vás ale zklamalo. Jo, já jsem to tady obhajoval, ale rozhodně jakoby se nedivím, když by vás něco zklamalo. Jo, zvlášť těch hrách, který já tolik neřeším, jako je to WoWko, nebo ten Hearthstone třeba. Takže mi k tomu něco napište a pro všechny a pro ostatní uvidíme se u dalšího videa, který bude asi o ničem jiným než o hrách, ale uvidíme. Prostě kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jo. Tak se mějte. Čau. I let your motherfuckers die.